Filip Renč. Filip Renč je režisér a možná ho znáte, protože natočil několik filmů. Mezi ty patří třeba Rebelové, určitě jste viděli, anebo taky pokračování seriálu Sanitka. No a kromě toho, že je to režisér, tak je to taky xenofob. Xenofob to je člověk, dámy a pánové, který se vyznačuje tím, že se bojí úplně všeho neznámého. A konkrétně nejvíc se bojí cizinců. No a všude samí Vietnamci, tak přesně to zanadával Filip Renč v pořadu Českého rozhlasu Plus zaostřeno na cizince. Pán, který se jmenuje, Kamil Fila se jmenuje, tak se mu snažil vysvětlit, že není úplně dobré zobrazovat Araba jako teroristu v českém seriálu. Proč si myslíte, že může být nebezpečné, že některé seriály posilují jisté stereotypy? No tak hlavní problém v tom, že v Česku vlastně žádné velké zkušenosti s cizinci nemáme. To je jako málo kdo... S Rusákama a s Němcema nemáme žádný zkušenosti, jo? To jste, kde žijete, na Marzu? Vy nemáte zkušenost cizinci, prosím vás. O tom byla řeč asi tak před 20 minutami, že... Nemáte zkušenosti s Vietnamcema, který jsou všude a mají všechny krámy tady. A po tomto rozhovoru, byla ukázka z toho rozhovoru, link najdete v popisku videa, tak jsem nabyl takovýho jako dojmu, že Filip Renč, kromě toho, že je režisér, tak je taky člověk trošičku se zvláštním myšlením. A to říkám tak, jak to nejslušněji jde. Vietnamci jsou jedna z nejlepších věcí, která v současnosti je v Praze. A v dnešním nedělním povídání tak vám povyprávím některé z historek, které jsem s nimi zažil, a zkusíme se na to podívat i trošičku z jiného pohledu, než je tady tenhle ten názor, který měl pan Renč. Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího nedělního povídání. Tento týden tak byl Valentín, ve čtvrtek, pokud se nepletu. Tak napište mi, jak jste si užili Valentína vy, a napište mi taky, jestli máte Valentína rádi. Já mám s Valentínem vždycky takovou jako dost zvláštní a vtipnou zkušenost. A to je vlastně to, že vždycky je můj Valentín úplně jiný, než by Valentín měl být. Například minulý rok, tak jsem byl na Valentína v gaybaru na karaoke. To myslím, že je takový pěkný achievement. Neptejte se mě, nebo já to klidně řeknu, jak jsem se tam dostal. Dostal jsem se tam, protože jeden můj kamarád je idiot a neřekl nám to a zatáhl nás tam, jakože je to super klub, a pak jsme zjistili, že to nebyl až tak super klub. Ale zase na druhou stranu byla docela sranda a v gaybaru jsem byl v životě dvakrát a pokaždé to byla velmi vtipná zkušenost. Ale myslím si, že dvakrát stačilo a zase pár let zase se tam nepodívám. Ono, i Valentína, i když jsem měl přítelkyni, tak Valentín byl vždycky jako svátek, který se nepovedl. Buď jsme se s jednou přítelkyní jsme se klasicky pohádali na Valentína, jo? To bylo vždycky. A už jsme to aj věděli, jakože, že se té hádce, že si na to máme dávat pozor. A stejně jsme se pohádali. Takže to byl jeden typ Valentína. No a ten druhý typ Valentína byl zase, že jsme se s tou holkou jako ani nepotkali a nemohli jsme se vidět. Takže to bylo zase jako takové smutné, protože všichni zamalovaní, že tak byli spolu a my zamalovaní, tak jsme si psali SMSky. Takže Valentín prostě nemám rád. Já si myslím, že je to tím, že všeobecně nemám rád, když se na něco tlačí. Když zkrátka a dobře vám někdo přikáže, abyste něco dělali v určitou chvíli. Je to takový, já dám třeba dárek, tak dám svojí přítelkyni rád, jenom tak, prostě jdu do obchodu, vidím tam, nevím, Kinder vajíčko, koupím Kinder vajíčko, pak jí ho dám, až se vidíme. Přijde mi to, že je to takové zajímavější, než jednou za rok se zhánět po dárcích a snažit se dokázat nějaké, nevím, třeba nějaké city, asi když bych to řekl tímto způsobem. Takže mám rád spontánnější věci, mám rád všeobecně prostě věci, spontánnost, které vzniknou jenom tak z ničeho nic. Takže Valentína
neslavím, ale určitě zajímá mě, jak jste slavili Valentína vy a jestli se mnou aspoň trošku souhlasíte, nebo ne. Mimo to má na Valentína narozeniny jeden můj dobrý kamarád, což je strašná prdel, protože prostě mít narozeniny na Valentína. No, zkrátka dobře. Čau Viktore a všechno nejlepší. Než se dostaneme k Vietnamcům, tak půjdeme směrem na východ a zastavíme se u Japonska, protože v Japonsku tak natočili reklamu na banku a ta reklama je strašně zvláštní, ale mně přišla tak zvláštní, že jsem na ní koukal několikrát, až jsem si všimnul některých věcí, které jsou tam zajímavé. No a pokud vás to taky zajímá, tak se podívejte na blog na Standa Show, kde jsem tu reklamu dopodrobna rozebral. Mimo to je tam moc pěkná Asiatka. A kdo bude hodný, tak mu můžu dát i jméno té modelky, kterou já ji hrála. No a pokud půjdeme ještě níž od Japonska, nemyslím níž na Vietnamce, teda na Asiatce, myslím níž od Japonska, pokud půjdeme níž od Japonska, tak se dostaneme k Austrálii a vedle Austrálie taky Nový Zéland. A Nový Zéland, proč o něm mluvím? Protože jsem dneska dostříhal dva díly. A jsou to jedny z takových těch věcí, které na Standa Show přijdou jednou za čas, ale jsou to videa, na které jsem moc pyšnej a který mám moc rád. Mám kamaráda, který se před 4 měsíci odstěhoval z České republiky na Nový Zéland. Je stejně starý jako já. A já jsem s ním natočil rozhovor. A ten rozhovor je moc pěkný. Ten kamarád je velmi chytrý, takže ten rozhovor je i informačně zajímavý, vypráví tam o spoustě věcech a to nejdůležitější. Ten rozhovor vyjde tenhle ten týden, první díl. Ještě nevím kdy, ale vyjde tento týden. Minulý týden naopak, tak vyšel Alan Wake, nový díl, nové série, nového let's playe. A já jsem si říkal pro sebe takový hodnocení, že pokud bude mít 100 zhlídnutí do 24 hodin, tak tu sérii nechám zatím a uvidíme do budoucna. Měl nějakých 150 zhlídnutí do 24 hodin, což je krásný výsledek. A i vaše reakce byly velmi pozitivní, takže Alan Wake bude pokračovat. Jsem zvědavý, doufám, že ta sledovanost nebude klesat, ale zatím se můžete těšit na další díly. Jak psal Jan Kirš, tak ten se ptal a říkal, že si myslí, že 15 minut je na Alana Wakea málo. A já odpovídám, že má pravdu, takže všechny další díly budou delší jak 15 minut, 20-25 minut se to pohybuje, takže je to opravdu jeden z těch delších let's playů, ale já si myslím, že to vůbec nevadí, protože takový typ let's play si na Standa Show vždycky najde svoje místo a svoje diváky. Úplně poslední věc, co by jsem chtěl říct o Standa Show, než se dostaneme k dementnímu komentáři týdne, tak jsou technické problémy u posledního Mno toto, kde nešlo přehrát hned po vydání. Za to se vám omlouvám. Pokud vám to nešlo přehrát, tak si to pustíte, teďka už je to v pořádku. Byla to chyba na straně YouTube, podařila se mi vyřešit druhý den. Už by se to nemělo opakovat. Každopádně ještě jednou se omlouvám a pustíte si poslední Mno toto, pokud jste to ještě neslyšeli. Tak. A nyní tu máme dementní komentář týdne, vaše nejoblíbenější rubrika, moje ostatně taky, protože vždycky, když se nějaký dementní komentář týdne najde, tak úplně zaplesám a mám radost. Oni by lidé, tak by logicky měli být smutní z toho, když jim někdo napíše nějaký hloupý komentář. Ostatní youtubeři nadávají na hloupé komentáře. Ne, já to mám úplně jinak. Já jsem za každý dementní komentář rád, protože vám ho můžu přečíst a podělit se s váma. A ten dementní komentář byl u prvního dílu Let's Play World of Tanks. Ano, a já vám teďka přečtu. Prosím tě, každopádně tu hru dál nehraj. Doufám, že se na to tvoje video podívá spousta tobě podobných a rychle odradí tu hru hrát. A teďka jako věta, kterou nevím, co znamená, ale stejně jako se mi nelíbí. Takže a ta věta je, do křováků se dá schovat kdekoliv a v tvým případě určitě i někde ve vesmíru. No, co na to chcete říct, no?
Někteří lidi si asi berou věci osobně a nechápou, že nechápou smysl toho let's play, nechápou, že jsou i lidi, kteří nějak hru začínají hrát a neumí ji na začátku a že takových lidí je spousta, že kdyby takoví lidé nebyli, tak tu hru nikdo nehraje. Ale co se dá dělat? No, na základě tady tohohle z toho dementního komentáře, tak jsem poprvé v historii Nestanda Show se to stalo, ale já už prostě dál nemůžu. Tak jsem deaktivoval komentáře u videa World of Tanks. No. Naopak máme tu nejlepší komentář týdne. A nejlepší komentář týdne tak napsal Matesko, který zároveň tak moderuje dnešní chat. Takže mi pište otázky do chatu, pokud vás něco zajímá, já na ně rovnou můžu odpovědět a díky Mateskovi, který mi to přeposílá, tak se nemusím zdržovat tím, že je čtu v průběhu, protože on mi je rovnou vybírá. Takže děkuju. No a napsal mi komentář a já bych se s váma rád o něj podělil. Stando, jsi jediný youtuber, který se nemění se zhlédnutíma a podobně. Třeba i taková JD, která hlásala to, že jsou si všichni rovni spichla a teď se chová tak namyšleně. Ty jsi furt stejný a stejně dobrý, žádná kvalita nejde dolů. Absolutně, ale absolutně nejsi namyšlený, asi otevřený a upřímný k úplně každému fanouškovi. Každý fanoušek u tebe má stejnou hodnotu a neobaluješ se VIP fanoušky, kterým by chtěl být pochopitelně každý. A teď jsem si to uvědomil a jsem za to rád, tak jsem ti to napsal. Já děkuju za tady ten komentář. Donutilo mě to přemýšlet. Přemýšlet nad tím, že skutečně si myslím, že na Standa Show dávám vám fanouškům obrovský prostor a spousta lidí by si mohla myslet, že to dělám kvůli marketingu. A ona je to i trošku pravda. Marketing tak je dost důležitá a podstatná věc. Ale vemte si, že jsou kanály, který s fanouškama vůbec nekomunikují nebo velmi málo a stejně mají obrovskou sledovanost. Takže ono to není to jádro. Mě baví s váma komunikovat z toho důvodu, že kdybych to nedělal, tak mě ty videa nebaví natáčet. Já potřebuji od vás vidět nějaký feedback, potřebuji znát vaše názory a díky tomuhle tomu a třeba i díky nedělnímu povídání, tak je tohle to možné. Juraj Boťa se ptá, co říkáš na zápas Slovenska s Českem. Tyjo, já jsem koukal na, jak jako moc nesleduju olympijské hry, tak jsem koukal na zápas Česko, ten úplně první, jak jsme ho prohráli, asi 4-0, jakože úplně WTF. A koukal jsem první dvě třetiny. A prohráli jsme, takže jsem si říkal, že už koukat nebudu, protože mně přijde, já si myslím, že je to takový ten efekt, jakože se to tak neděje, akorát vždycky, když se to stane, tak si toho všimnu a pak mi přijde, že se to děje často. Ale prostě přijde mi, že vždycky, když se koukám na hokej, tak prohráváme a vždycky, když se na hokej nedívám, tak vyhráváme. Takže já prostě v zájmu naší reprezentace, tak se na hokej už nedívám teďka zase. Tak doufám, že zítřejší zápas Československo tak dopadne dobře, i když na ten bych se zrovna podívat mohl. Já jsem měl jeden čas spolubydlícího Slováka a měli jsme během toho, co jsme spolu spolubydleli, asi dvakrát se stalo, že byl zápas Československo v hokeji. A v tu chvíli teda tak byly naše vztahy velice vtipné. Jednou tak vím, že Slováci vyhráli nad Čechama. To si asi 3-4 roky zpátky. A už to bylo v finále, se mi zdá. Nebo něco jako velmi nějaký důležitý zápas. A my jsme měli chuť s druhým spolubydlícím nalepit na dveře Slovákům vstup zakázán, ale potom jsme to neudělali. Ale byla to docela sranda. Takže na zítřejší zápas se těším. A držím palce našemu týmu pochopitelně, protože přece jsme lepší jak Slováci v hokeji určitě.
Vietnamci. Mám tady pár historek s Vietnamcema, který mám. Vlastně proč jsem se to téma rozhodl natočit. Úplně první věc byla ta, že ten rozhovor Filipa Renče, který jsem vám pouštěl v úvodu, tak mě skutečně naštval. A pokud vás to zajímá, tak si ho určitě v archivu v iRádiu pustíte. A už dlouhou dobu ho nosím v hlavě, že na něj chci nějak zareagovat. No a já jsem šel asi před 14 dnama kolem našich tady místních Vietnamců, co tady mají večerku, a šel jsem si koupit nějaké pití, protože byl pátek večer. A nějak mě zachutnala Metaxa, tak jsem si šel koupit Metaxu, a Metaxa je docela drahé pití, stojí nějaký 400 a víš. Ale u těch Vietnamců tak měli 3hvězdičkovou, která je méně kvalitní, ale stojí nějakých 250 korun, což už mě přijde jako, že když si chci koupit nějaký luxusnější pití, tak je to dobrá investice. No a oni ji neměli, oni ji tam měli jeden týden a druhý týden ji neměli, tak jsem jako řekl tomu prodavači, že teda se nedá nic dělat. A on se mě zeptal, jestli ji má objednat na příští týden. Já jsem mu řekl, že jo, tak jako asi možná si ji přijdu koupit, tak ať ji objedná. Na další týden jsem tam byl a on už, když jsem přišel, tak se mi omlouval od dveří, že to nemá, že tu Metaxu nemá, a nabízel mi spoustu jiného druhu alkoholu. A bylo to moc vtipné a líbilo se mi to, že tenhle ten prozákaznický přístup. A světe div se, tenhle ten pátek, tak jsem se tam zastavil a měl ju tam a už od dveří opět tak mi ju nabízel a byl rád, že jsem jako přišel a myslel na mě celou tu dobu. Tohle je přístup, který z českých obchodů neznám. A všeobecně, nejenom kvůli tady tomuto přístupu, tak jsem si Vietnamce zamiloval. My jsme měli, než jsem se přestěhoval sem, tak jsme měli Vietnamce, ale ti Vietnamci byli zvláštní tím, že jsme je měli pod barákem. To znamená, jakože byli přímo v našem bytě, a jakoby v přízemí, takže vlastně stačilo jenom sejít dvě patra dolů a byli jste v obchodě. Mohli jste si něco koupit a jít zase nahoru. Takže úplně běžně, pomalu jsme tam chodili v trenkách a v pyžamu. Jo. Byla to taková prakticky špajska, kterou jsme měli doma, plná neustále nových a čerstvých potravin. A to bylo luxusní. A tyhle z ty Vietnamce, tak jsem si zamiloval úplně ze všech nejvíc. Byla tam Vietnamka, paní, která neuměla moc česky, takže její konverzace tak se dělila vlastně podle toho, jestli byla zima nebo léto. Protože když byla zima, tak stála mrzla a říkala jenom zima, zima, zima. A já jsem říkal, no zima. A když bylo léto, tak říkala a teplo, teplo, teplo. Tak jsem kýval, že je teplo. No. Takže to jsme moc nepokecali, ale vždycky mi řekla, že je zima, když jsem přišel. Jako nevynechala to ani jednou. Evidentně chtěla aspoň nějaký ten vztah tam navázat. Já jsem chtěl taky a ten vztah jsme navázali. Tam jsme se s nimi rozuměli i tím způsobem, že jsme si odpouštěli jsme si peníze, takže když jsem platil 56 korun, tak jsem dal 70 a ona mi vrátila 5 korun, jakože jsme se předháněli v tom, kdo bude mít ten dluh u toho druhého. Jsem jí dával dýška, ona mě zas přeplácela. Ve výsledku tak doufám, že jsme byli tak na půl. Jednou jsem si šel koupit, a to jsem ještě kouřil v té době, jsem si šel koupit cigarety a zapomněl jsem si peněženku doma. A tak jsem se omluvil, že si pro tu peněženku skočím. A ona velmi chytře tak mi dala moje cigarety. A to jsem vlastně nemusel říkat, jaký cigarety chci, protože v okamžiku, kdy jsem přišel k pokladně, tak ona už sahala pro zlatý máčka a dala mi je, aniž bych říkal, že je chci, protože už věděla, že je kouřím. No a ona mi řekla, že ty cigarety můžu zaplatit až další den, tak mi je dala zadarmo, což bylo fajn, tak jsem druhý den jí to zaplatil. My jsme si tam chodili kupovat pizzu, mraženou pizzu. A ta mražená pizza, když jsme ji začali kupovat, tak stála 50 korun. A to už je ale strašně dávno. Jo. A oni mu potom zdražili. A zdražili na... V Bileji zdražili až na nějakých 55, 56 korun a dokonce ke konci stála už v Bile 60 korun. Ale tady jeden z těch Vietnamci věděli, že tam u nich máme velký odbyt té pici. My jsme jich kupovali mraky, to prostě byly třeba 4 pici denně. A prostě my už jsme věděli, jaký v mrazáku mají a navzájem jsme se domlouvali, aby jsme si nevykoupili ty, který máme rádi. A oni celou tu dobu pro nás drželi tu pici na 50 korunách, což
mně opět přijde naprosto fascinující business model. Místo toho, aby to udělali tak, že naopak ji ještě zdraží, protože ví, že jsme líní prasata, který si do té byly nezajdou, tak oni ji nechají na levnější ceně, protože ví, že ji kupujeme často. To je chování, které je mi strašně sympatické. A jede ten můj spolubydlící, shodou okolností ten Slovák, o kterém už dneska jednou padla řeč, tak on řekl takovou věc, že ta Vietnamka tak ho zná mnohem líp, jak on, mnohem líp ta Vietnamka ho zná, jak jeho vlastní máma. Že ho zná ospalýho, probuzenýho, střízlivýho, nalitýho, zhulenýho, odpočatýho, unavenýho, hladovýho, s kocovinou, prostě úplně ve všech stavech ho zná, protože my jsme k těm Vietnamcům fakt chodili furt a jak jsme byli líní, tak jsme byli líní si promyslet, co chceme koupit, tak my jsme tam třeba šli 3x denně, jako pro snídani, oběd a večeři, že jsme tam fakt chodili jak do špajzu a to bylo krásný. Když jsme se stěhovali, tak já jsem za ní zašel za tou Vietnamkou a to byl poslední nákup, že věděl jsem, že druhý den ráno už opouštíme ten byt a že už se tam neukážu nikdy. A říkal jsem jí, zaplatil jsem a říká mi, že se stěhujeme, že ať se mají fajn. A ona i přesto, že mi nerozuměla, podle mě, protože nevěděla, neodpověděla mi nějak jako srozumitelně česky, jenom nějak kývala, říkala ano, ano, kývala a usmívala se. Ale bylo vidět, že mě pochopila. A myslím si, že ona věděla, že my tři bydlíme spolu a myslím si, že jí trošičku bylo líto, že po těch 3 nebo 4 letech každodenního styku prakticky, takže ztrácí nás jako zákazníky, protože jsme si fakt rozuměli. Takže Vietnamci jsou strašně fajn a já proti ním nemůžu říct ani slovo. My jsme měli s Vietnamcema i takovou zvláštní zkušenost, míchají se tam do toho holky z Německa. To vzniklo tak, já si to přesně pamatuju, že jsem řekl Sikimu, tomu spolubydlícímu, že jdu něco koupit k Vietnamcům, jestli nechce taky. A on, že něco chce, a já mu říkám, no tak když něco chceš, tak pojď se mnou. Taková klasická manipulační metoda, že jo, tak se oblekla a šel se mnou. A u Vietnamců tak stály 2 holky a prohlíželi si chlást. A my jsme tak po nich pokukovali a pak jsme za nima přišli, že já říkám anglicky, jako jestli nepotřebují s něčím pomoct, jestli nemůžeme poradit. A oni, že zhání absinta. A my jsme jim řekli, že není dobré jako kupovat absinta takhle u Vietnamců. A oni ucítili, že bychom asi byli dobří parťáci pro tento typ zábavy. Tak s náma šli ven a říkali, že by chtěli zkusit in Prague something illegal. A my jsme pochopitelně se nám rozsvítili se nám oči, tak jsme začali zhánět, kde sehnat něco illegal, co bychom jim mohli doporučit. A ty Němky, kromě toho, že byly fakt pěkné, tak měli seznam věcí, které chcou zkusit v Praze. A na tom seznamu tak bylo třeba utéct před policajtama nebo seznámit se s českýma klukama. A bylo tam na tom seznamu, že se chcou vyspat s českýma klukama. A ten seznam nám ukázali, tak pochopitelně, že jo. Takže jsme si domluvili rande na další den. A to bylo jedno z nejvtipnějších rande, co kdy bylo. Protože oni tím illegal, tak jediný illegal, co jsme jako zvládli sehnat a do čeho jsme byli ochotní jít, tak bylo to, že jsme sehnali někdy nějaký brka a zahulili jsme si. A vlastně to naše rande vypadalo tak, že jsme je potkali a že půjdeme k nám domů a ta jedna Němka říkala, že by po cestě chtělo koupit nějaký alkohol, aby jako se mohli víc uvolnit. A my jasně, tak jsme koupili nějaký piva, že jo. Přišli jsme k nám domů, sedli jsme si a otevřeli jsme ty piva a to byly 2 holky, my jsme byli 2, takže a už jsme je měli jako rozdělené, ty holky nás měly taky rozdělené, takže tam se to prakticky nedalo pokazit. No, jenomže, jak jsme měli to hulení, tak to hulení byl nějaký strašně zvláštní model a byl strašně silný a my jsme se zahulili a úplně všichni, tak jsme chytli schýzu, ale úplně všichni. Já jsem chytl schýzu, že nás chcou vykrást.
ten můj spolubydlící, tak chytl schýzu, že to nejsou Němky, ale že jsou nějaké jiné národnosti. A začal se jich bát. Ty Němky tak se nás začaly taky bát. Takže to šlo úplně do prdele. Náš třetí spolubydlící přišel a šel se dělat nějaké jídlo a říkal, že to bylo strašně vtipné, protože otevřel dveře do obýváku a viděl, jak tam prostě jako uklizeno, atmosféra, hudba, holky nalíčené, krásně oblečené a seděli jsme všichni navzájem od sebe, vůbec nic jsme neříkali a bylo vidět, jak jsme strašně vyplašení. Tak Němky bohužel odešly asi po 3 hodinách a už od té doby jsme je nikdy neviděli, ale... Byla to vtipný zážitek. Já od té doby tak mám prostě zkušenost, že nikdy nehulím, když chci zbalit nějakou holku, protože se to fakt nevyplácí. A sice se to tenkrát nepovedlo, ale je to historka, která je jedna z těch historek, na který si budu pamatovat celý život. A to všechno díky Vietnamcům, které jsme měli pod barákem, do kterých ty Němky náhodou zabloudily. George Julius 001 píše, tady ten prozákaznický přístup Vietnamců mě taky těší. Včera jsem byl v mém oblíbeném květinářství a po vstupu do prodejny se na mě prodavačky culily a hned, jdete si pro tulipány? Nebyli to sice Vietnamci, ale prozákaznický přístup tak je vždycky důležitý. Ono, s holkama z Německa taky sranda. Na Novém Zélandě jsou fajn lidi. Vietnamci jsou strašně fajn. Japonci, i když točí divné reklamy, tak jsou fajn a zjistíte na mém blogu, že ty reklamy nejsou divné, že jsou i docela chytré. Já si myslím, že z tohohle povídání, i když jsem mluvil o balení holek a tak, tak si myslím, že z něho vychází taková jako zpráva, ať nejsme xenofobní a ať se navzájem máme rádi. Každá národnost, každé etnikum, tak je jiné. Zkrátka dobře, nejsme stejní. Jsme jiní. Ale žijeme na téhle jedné planetě a tolerance té jinakosti, tolerovat to, že je někdo jiný a odlišný a že se nemusí chovat přesně tak, jak my jsme zvyklí, umět toto tolerovat tak je bohužel věc, kterou hloupí lidé neumí. A to si taky musíme uvědomovat, tak na ty hloupé lidi nemůžeme být naštvaní, ale můžeme aspoň my sami si na to dávat pozor a nemít třeba předsudky k cizím národnostem. Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní nedělní povídání líbilo. Pokud ano, tak určitě dejte like. Pokud ne, tak dejte taky like. A já se na vás budu těšit zase příští týden v neděli. Bude to opět živě a probereme si nějaké zajímavé téma. Nezapomeňte sledovat Facebook, kde se o nedělním povídání vždycky dozvíte zavčasu. A budu se na vás těšit. Vy, kteří koukáte na streamu, tak vydržte, budeme se ještě povídat. A vy, kteří koukáte ze záznamu, tak se mějte fanfárově do příště. Čus a pijte juice.